tady závodí na té docela prestižní akci, kterou se tady každý rok už několik let za sebou snaží domácí pořádat. A... Karmelita Četrová si trošku počkala na startu a teď bude muset dotahovat ztrátu. Výborně vyrazila Kelen Baptistová a Karmelita Četrová se k ní už přidává. Lalová už to nestihne a budeme se čekat na čas. Karmelita Četrová je vítězkou 11.02. Proti větru 1,5 metru za sekundu. Já myslím, že pro finále se máme na co těšit. Své ambice Ivet Lalovová i očekávání. Když má mluvit Karmelita Četrová o své výkonu.